Zoo. Vás, děti, držte se u mě. Ještě nemůžeme dovnitř. Krendle, můžu tě poprosit, přestal bys mlátit do toho koše? Tyjo, to byla ta nejotravnější cesta autobusem, co jsem kdy zažil. Čau, spolucestující, vyběh si tak rychle, že jsi zapomněl žuzík. Moment, tenhle je tvůj. Věřil bys, že tohle bude doopravdická zoo? To si fakt užijeme. Myslíš, že jsou zvířata už vzhůru? Taky se tak těšíš. Nechceš radši mluvit na ty svý marný kámoše? Na Suma a Jeffa, no tak ty tu nejsou. Sumo ten je nemocnej, protože přespával venku. A Jeff je nemocnej, protože... mu Sumo kašlal do pusy, takže dneska jsme na všechno sami. Jo, to těžko. Přijdo, prosím vás, než půjdeme dovnitř, utvoříme dvojice. Ten, kdo s vámi seděl v autobusu, s vámi teď bude celý den ve dvojici. Jo, bomba! Ale to ne! Všem rozdám návod k honbě za záhadou. Odpovězte na všechny otázky a zjistíte, které zvíře sebralo klíč od zoo. Jen žádný strach, je to legrace. Jo! Ale známkovaná. Tak a jdeme. Děti, držte se u svého. No tak, ve dvojicích, nebo se vracíme domů. Podívej, to je hezký. Pozor, teď všichni hezky nastražte ouška. Výborně, takže, protože je jeden z vás alergický na buráky. To je Brýn! To je jedno, kdo, ale znamená to, že nemůžeme jít tudy. Vidíte? Budeme se držet u těchto pěti expozic, protože tam je, nemají. Co je? Já za to nemůžu a zas takovou alergii nemám. Stejně by mě zajímalo, který zvíře je zloděj klíčů. Belsne, kdo podle tebe ukradl klíč? Co já vím, většina zvířat mě stejně nezajímá. Děti, ještě to chvilku potrvá. Samueli, nesedej na tu zem. Děkuji. Jo, byl jsi někdy v nějaký lepší zoo? No jasně, byl jsem loni s mamkou na gepardím safari. Bylo o dost větší. Paní učitelko, mě pták pokakal ruku. Pane bože, tak pojď, najdeme záchod. Stůj, Belsne, počkej, kam to jdeš, nejdřív máme jít na želvy. Nebudu stát frontu na želvy a tohle vyplním později. Ty jo, ten krásně zlobí. Hele, počkej na mě! Kam vlastně jdeme? To poznáš, až tam budem. Jasně. Proč vlastně nemáš rád želvy, jsou bezvadný a pořád mají na zádech svůj byt? Takový morský tuláci. Celá zoo je super, je, přímo před náma je zvíře. Tyhle jsou přece všude, Clarence. A tamhle je další zvíře. To je suprový. To zvíře je veverka. Ne, prej je to lemur. Všechny zvířata jsou super, ale ne u každého je otázka, to není fér, napravím to. Takže například, jak velký je lenochod? Je tak nějak... střední, řekl bych. Ty jo, ta záhada týhle zoo je fakt hustá. Fakticky zoo krimi. Ty Belsne, zoo jako záhada, proto jsme dostali ten úkol. Tak počkej! Jú, delfíni! Žádný tu ale nevidím. Haló, delfíni, kde jsou delfíni? Vylezte, kluci! Tato nádrž je dočasně uzavřena. Co? Nesnáším to tady. Půlka je zavřená. Pardon, nádrž je mimo provoz, ale přesto nesmíte bouchat do skla. Jop. Tak, kam bys chtěl jít teď, kamaráde? Je mi fuk, kam půjdeš ty. Já si budu hrát gamesu. To není pravda. Jenom klid, Belsne, zahrajem si lepší hru. Kdo ukradl klíč od zoo? Neměli bychom vyslechnout gepardy? To je jedno. Tak jo, na gepardy, jo, hurá. No tak pojď. Tyjo, já mám takovej hmoty. Vzali jste si všichni svačinové balíčky? Paní Bakerová, Brýn si ho nevzal, tak jsem mu dal jeden svůj sendvič. Výborně, Percy, to je od tebe moc hezké. Jo, je s burákovým máslem, ale v pohodě, žádný buráky jsem tam stejně neviděl. Cože? Brýne! Brýne, vyplivni to, no tak, opovaž se to spolknout, ne, nebolíkej to, ne! Brýne, no tak, Brýne, musíš to!
na tu slizkou rybu. Burákový máslo. Bude v pořádku, ale na pohotovosti ho vyšetříme. Nechcete svést v sanitce? Snad ani ne. A nedala byste mi číslo? Zavolejte si do školy. A teď jdeme na autobus. Na jeden den jsme si zoo užili dost. Nate, netluč je. To za to nestálo. Zkontrolujeme si svoje dvojice. Má každý toho druhého? Ano. Slava, fajn. Už jsme tu celou věčnost. Nepůjdeme už. To je bomba. Hele, stojí tu, že netopíři poznají po zvuku, kde jsou. Je to echolokace. Zkusíme to. Au, nech toho. Jseš fakt otravnej. Tak dobře, vyřeším záhadu zoo po tvým. Blé, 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 jmenuji se Belson, netopíři jsou pitomí. Je mi fuk, jak zní odpověď, to seš ty. Nejsem, to nejsem já. Konec, jdu odsaď. Je, když jsme sem přišli, tak byl večer. Je zavřeno a já jsem tady zůstal s tebou. No, výborně. Je to super. Že jo, je to super. Máme celou zoo pro sebe. Všem zvířatům popřejeme dobrou noc. Dobrou opičáci, dobrou žirafy, dobrou dinosauři. Přestaň, tvůj tupej mozek si plete tu nejhorší situaci se zábavou. Protože to je fajn. Ha, jak tě může všechno bavit? Jak to, že tebe nebaví nic? To není pravda. Něco mě baví. Ano, a co? To je moje věc. Byli jsme tu celý den a nebavilo tě ani jedno jediný zvíře. Protože jsem chtěl vidět akorát delfíny a ty tu vůbec nebyly. Čemu se sakra hýňáš? Belsne, tebe snad přece jenom něco baví. No a? Jsou věci, které dělají jen kámoši. Jen ti pomáhají svým kámošům. Půjdeme hledat toho delfína a až ho najdeme, užiješ si ho. To nejde, nádrž je přece zavřená. To znamená, že jsou někde jinde. Byli jsme všude, jenom ne tady. Zvířecí kostel. Jasně, vlezeme tam a uvidíme, jestli... Hele, co to vyvážíš? Musíme odsud dřív, než nás chytí. Na hledání delfína není čas. Kámoše, nic nezastaví, ani hlídači ze zoo. Dal jsem přece slib a taky ho dodržím. Nasadíme zoo síly, hadí síla... Opičí síla. Hepa voučí síla. Klokaní síla. Síla mořský vidry. Delfín, dost dobrý. Já vím, brácho, já vím. Ty. A víš, proč mě všechno baví, Belsne? Protože všechno vidím jako to delfíní mimino. Jenže když je všechno jako takový, pak pro tebe delfíně ničím zvláštní není. Ale co kdyby byla... Představ si, že celá planeta jsou samý delfíňata. To by bylo hustý. Jo, to by bylo dost hustý, kámo. Odstupte od té nádrže! To bylo on, vůbec ho neznám, to všechno on, já jsem sem nechtěl! Co mi k tomu můžete říct? Moc mě to mrzí, slibuji vám, že už se to nestane. Jste v pěkným průšvihu, hoši. Tedy byli byste, kdyby Brín nesnědl ten sendvič. Cože? To je jedno, prostě se příště držte se skupinou. Skoro jsem dostala infarkt. Zbývalo takhle málo a stěhovala jsem se do Kalifornie. It's so cool in California. Paní učitelko! Klíč ukradla zebra. Přišel na to Clarence. Děkuju ti, medvědí obětí, jo!